Oh. Spaß gebot! Was kommt jetzt? Ja. Du Bola. Jo, tam si zakleknout, ty vole. Sorry, no, moje. Michal, už to stílej. Já mám 2,5 dobře. Já jsem ho jenom potáhával, ale když stílej, jo. Ano, posílá to šaman, schovali jsme se. Jo, dobrý zákrok, šami. Ano, Cicová 1000% šance. Jak nemá aspoň 50 střel na bránu, tak z toho 2 góly nedá. Jasně. No. Takže můžete komentovat. Ano. To známe tyhle svině. Cože? Ano, probíhá největší, jak to říci, největší prasák týmu, Michal. A to bylo no. A čas, Míša. Míša, můžeš. Ještě Kristo.
Pozebírej to. Je, pozdě, škoda. O vteřinku rychlej. Ty vole, hezký nice, pěkně, gubič. A já si myslím, že to netečoval, ale budiš. Balet. Kde? A za kolik?